Promiňte, ani jsem si nevšiml, že ten velký potlesk už patřil vlastně mým hostům, které bych vám teď ostatně rád představil. Asi takhle, jo. To je veřejná poprava. Tomu bych chtěl říct, že věřte mě, to vám říkám upřímně ze své zkušenosti, když správně vezmete profesionálně do ruky tuto práci a začnete na sobě dělat, lidi, publikum už si vás sami. Tak podívejte, jo. To jsem si nemohl ani ve snu představit.